No, tak to by tady, já právě přemýšlím, že by tady na tom místě parkovací mohla být prostě příroda, že by to bylo super, to by se mi líbilo nejvíc. Já si tady nemůžu o těch Španělech z Pontevedra. No, to. Jak zakázali ty auta. Dobrý, už takhle vezmu. Pro mě je to tady ráj, španělské město, který se před více než 20 lety zbavilo aut. Já se z toho posledně rozumím, dodávka, no. Článek nějaký. No. Představte si město bez konstantního hluku motoru a bez popílků na parapetech. Prostě Kristián, teď musím zaparkovat tedy auto. Ale s čistým vzduchem. A ne, to je fakt zajímavé. No, tak jo. Tak to jsme chtěla říct. Zmotněním přesně takové představy je španělská Pontevedra. Navzdory stereotypním představám o hlučných Španělech lidé v Pontevedra nekřičí. Poté, co město vykázalo veškerý provoz kromě nezbytného za svoje hranice, se nemusí snažit překřičet auta. Místo toho v tamních ulicích uslyšíte zpěv ptáků, cinkání kávových lžiček a konverzující lidské hlasy. Nebylo to tak vždycky. Když se, hele, jak se to čte, Miguel Axo Fernández Lores, když už, tak už. Zakázali autům projíždět městem a zbavili se parkovacích míst, protože auta kroužící a hledající místo k parkování představovaly největší podíl v provozu. No vidíte, mám pocit, že tady furt někdo takhle to kolem nás, jak se tomu říká? Korcuje. No. Lores má ale jednoduchou filozofii. Vlastnictví auta vám nedává právo okupovat veřejný prostor. Jsem právě skoro přijel chlápkat, jo. Jednou. Samozřejmě měl prostě sluchátka v uších, prostě díval si do mobilu. A mě prostě hrozně štve, jak se furt člověk učí, aby prostě nečuměl do telefonu a neměl sluchátka, ale já prostě chci jakoby si dělat nějaký věci na ulici prostě. A nemít prostě konstantní strach, že něco zajede. A ten hluk je strašně, já jsem si kvůli tomu, že teďka koupila i ty špunty do uší, takový ty, jsem je měla hodně na Instagramu na to reklamy. Teď jsem slyšel prostě zvuk, že tam někdo něco, prostě, nebo to byl pes, co štěkal, ale neslyším samý auta a potom jsem ještě slyšel možná, jak někdo něco stěhuje. Víš, co jsem slyšela já? Co jsi slyšela? Já jsem slyšela kromě aut, slyšela jsem hodně aut a potom ten déšť, který se odráží o kapotu našich aut. Kolem dokola, doprava, tamhle píská šalina, tamhle jsou auta, tamhle něco hlubokýho, asi taky auto, nákladák. Tak co já slyším? Já slyším fakt randál a ty zvuky se překrývají a do toho slyším ten hovor a do toho slyším ty děti. A uvědomuji si, že kolem nás sedí lidé na kávě, kteří tady jako odpočívají. Já se zabývám hlukem protože vím, že to lidi velmi trápí. Působila jsem jako zástupkyně veřejného ochránce práv a tam stížnosti na hluk byly jedněmi z nejčastějších. Já jsem vyloženě jako byl úředním měřičem, dělal jsem jako akustické mapy, akustické studie a autorizovaný laboratoři jsem byl, prostě akreditovaný měření všeho hluku, to jsem všechno dělal, prostě, tím jsem se živil. Dneska máme nařízení vlády, které říká, že stejný hluk může být jak na dálnici, tak i na silnici nebo komunikaci třetí třídy nebo na místní komunikaci. To je samozřejmě špatně, protože z těch studií WHO, Světové zdravotnické organizace, vyplývá, že hluk je druhým nejzávažnějším environmentálním dopadem na zdraví lidí. V podstatě třeba odhadem podle mě 10% Prahy minimálně je takový prostředí pro život, že když tam bydlíte rok a díl, tak máte třeba i trvale poškozený zdraví psychický a fyzický jenom z toho hluku prostě. Z toho je hypertenze, snížení imunity, psychické problémy, velice mnoho různých dopadů a nejhorší na tom ale je, že když vás někdo poraní fyzicky, tak víte, ano, udělal to tenhle člověk. Ale tohle je abstraktní, protože jak vy můžete prokázat, že zrovna kvůli tomuhle hluku já jsem nemocný nebo moje děti jsou nemocné, mají sníženou imunitu, mají alergie, to se hrozně těžko přímo prokazuje. Světová organizace říká ano, my ale máme z těch studií, z těch rozsáhlých studií prověřeno, že to tenhle vážný vliv má. My tady máme hygienické limity, které říkají, mám tolik decibel,
aby byl člověk v pohodě a žil, jo? Tolik je to. Hodně to zjednodušuje, jo? Ale principiálně to funguje. Ale pak je tady doprava, která má třeba o 25 decibel navíc, což jako není nijak přípustný, ale my to připouštíme, protože holt tady je taková doprava. Tam jsou dva hlavní zdroje. Jak rychle se otáčí to kolo na té vozovce, tak do toho vlastně Mě poslouchal. Já tě poslouchám. Já nevím, tak to nemusím číst, jakože tak pojďme, ale zas jako prší, tak já bych klidně si to ještě dočetla. Tak jo, pojď, no. A pak bezautovou zónu rozšířili ze středověké i na secesní část Pontevedra. Tak to je jak z centra semka na Vinohrady, ne? No to je ta secesní část, tak no. V ostatních oblastech se doprava sklidnila zavedením rychlostního limitu 30 km za hodinu. No to hrozně chci. Si představ Prahu takhle. To takovýhle náměstí jsem asi bez auta. Jedno auto tady ale mají. Ne, no, tak jakoby tak občas jedu někam autem, no. Jakoby já zase nevím. No, Já zase nevím, jak to vyřešit, no, tak já zase občas někam autem potřebuji jet, že jo, no. Tak je to pohodlný, no. Je to pokrytecký, no. No, nevím, teď se cítím trochu blbě, že si objednáváme rohlík. Třeba u nás v ulici bydleli lidi v autě. Jako mohli bychom tady bydlet, viď? Jenom A mně se ty auta vlastně docela líbí. Já to mám rád, já jsem totiž fanda. Já nevím, kolik stojí parkovací to naše místo tady. Já taky nevím, kolik stojí parkovací místo. Asi to je méně než nájem. Když se podíváš, tak tam jsou lidi, ale vlastně, když se na to podíváš, tak kromě těch lidí, to je prostě pár lamp a tady těch divných kuželů, tak všechno zabírají auta. A to, co nezabírají auta, je místo, kudy ty auta mají projet, aby tady mohli prostě přijet. Jo, no. Takže Ježiš, vlastně, to mi ani nedošlo, že ta ulice celá je pro auta. takže když se podíváš, kromě toho, že tady jsou takže když se podíváš, tak vlastně jediný místo, který tady není pro auta, úzký chodníčky, je ten který chodník, nevidíme. ale v něm jsou ty značky pro auta, že jo. Ještě tamhle zábradlí, ale to, aby právě někdo nespadl náhodou prostě do vozovky, že jo, před školou. Pod auto. A tamhle jede autobus. Ten Minova. Ten je dobrý. A přitom je to taky směšný, protože přece ve městě žijou lidi a ne auta, ne? Ne, jako... Já myslím, že ty města jsou dělaný pro lidi, ne pro auta prostě, ale tak asi jsem se spletl prostě. Tak mám ještě číst? Tak čtěj, no, tak mi to čtě prostě. Hele. Emise CO2 se snížily o 70% a téměř 3/4 kdysi motorizovaných cest se nyní odehrávají na kole nebo pěšky. To je dobrý právě, no. Občané mají právo, podle vyjádření Evropského soudu, na správný vzduch, kvalitní vzduch i v těch nejzatíženějších lokalitách. My jsme v roce 2022 měřili na 20 místech v Praze. Vzbudilo to docela rozruch, protože 14 stanic z těch našich 20 nesplnilo zákonnou normu 40 mikrogramů NO2 na metr krychlový. To všechno jde do vzduchu a dýcháme to my. Máme projekt Senzory do škol, jezdíme do škol, kde vlastně studenty učíme tomu, že si mohou postavit vlastní senzory. Je to zkrátka výborná věc, jak zapojit třeba občany do plánování měst, jak je aktivizovat, jak jim ukázat, že lze dělat občanskou vědu a hodně lidí to prostě zkrátka baví. Vlastně vzduch si představuji teda jako nějakou neviditelnou látku nebo průhlednou, která je všude kolem nás a jako je v ní to, záleží, jako její složení záleží na prostředí, jako třeba ve městech jsou většinou znečištěný kvůli autům. Tak to je jako kdybys prostě pil tu kolu s tím cukrem a když se třeba na tom venkově, tak to je jako, že piješ tu hezkou, čistou prostě vodu čerstvou a tak no. Zkontrolujeme si, jestli máme všechno. Hadičku máme, Cyrille? Tady. Senzor PM? Tady. Správně, ano. Senzor na teplotu, vlhkost a tlak máme taky.
vlastně nám teď už zbývá jenom připojit tady tu hadičku, přes kterou se ten vzduch vlastně nasává a umístnit celý senzor do toho krytu. Ještě zdroj. Ale ještě musíme zapojit ten zdroj. Ten se zapojí tady. Důležité, aby nekoukal to BMčko, aby se nedostala do něj voda, jo? Kouká jenom trubka. Takže vlastně toho vzduchu není moc a opravdu ta péče o ten vzduch je naprosto klíčová, protože špinavý vzduch třeba v Evropě je jedno z nejhlavnějších zdravotních rizik. Kdyby se spočítalo produkce z těch spalovacích motorů na den, tak je to až 9 tun NOx za den tady v Praze. Na začátku jsme přemýšleli o tom, jak zlepšit podmínky pro dopravu. Nakonec jsme se ale rozhodli vrátit veřejný prostor rezidentům a zbavit je aut, vysvětloval starosta deníku The Guardian. Tak tady by bylo strašně prostoru, si představte tu ulici, kdy to jsou jenom auta, to je taky parkoviště, to není ani ulice. No, co by se s tím prostorem dalo udělat všechno, no. Ale že by tady mohly být ty zahrádky těch restaurací a mohli by si tady lidi udělat něco svýho. Kroužky by si třeba mohli dělat venku. Víš, prostě co mám v létě. ráda? Kdyby prostě někde nebyly ulice, kdyby se zrušila, místo toho by si tam udělali políčka, prostě, když by si tam mohli sázet svoji třeba zeleninu. To by bylo super, no. No tak kdybychom neměli auto, ale zároveň tohle je naše vymezené místo pro parkování, ne? Takže bychom to použili jinak, než že bychom to využili jinak, než že by tady stálo to auto. Tak co bychom s tím dělali, víš? Nějaký jezírko. Já bych si tady udělal ten záhon právě, no. To mám vymyšlený. Kdyby mi to povolili, tak bych tady vydal cihly, dal bych si tady hlínu. A místo těch dlaždic. Místo těch dlaždic a měl bych tady prostě záhon, měl bych tady okurky. No jako stoleček, střížku a grilík třeba bys tady mohla mít grill. Bys mohla grilovat. Ale počkej, možná si teďka přišel na to, jak Čechům teda jako prodat nápad Prahy bez aut. Budete moc grilovat. Možná by potom ani člověk nemusel jezdit na tu chatu, ne? Kdyby ta příroda byla v tom městě, tak jako... Že bychom to auto ani nepotřebovali, myslíš, autem, na tu chalupu, kam se špatně jezdí. A celá postel by se tě semka vešla, mohl by se schodit spát ven takhle. Jo. Přes den si schrupnout. Jo. Po práci. Venku. V přírodě. Jo. A láká také na nejlepší galicijské pláže a turistické stezky. A to všechno bez aut. Nechybějí mu. To je pěkný. To je všechno? Mhm. No tak jo, tak půjdem. Nezapomeň si klíčky. Klíče v zámku. Já to vidím. Tady bych to takhle. Teď je to výborně. A už si jenom čističi. My to tady taky čistíme. Mňau. No. Nevím. To by bylo fakt máš.